Kristýno, potkáváme se tady na křtu knížky Tajemství dvou kasiček, která se zabývá finanční gramotností. Tak co vy si myslíte, kdyby se mělo začít děti vzdělávat v této oblasti? Já myslím, že určitě co nejdřív teda, a myslím si, že je to super, že vznikla takováhle knížka, že to takovou jako zábavnou dětskou rétorikou pochopí snad všechny děti, takže určitě. Je to třeba jedna z oblastí, o které si myslíte, že v tom dnešním školství chybí? 100%. Jako, víte co, my máme teďka Dorotku na domácím vzdělávání a tím pádem se musíme nějakou zábavnou formou zabývat tou matematikou, sčítání, odčítání, a opravdu skutečně musím potvrdit, že nejlíp, jak se to učí a jaký to nejvíc baví, je s těma penězma. A s tím, že ví, kolik má peněz, když jde do obchodu, kolik co stojí, co si může koupit, co si může dovolit, a tím způsobem se učí matematice. Takže jo. Vy jste tím právě tou domácí výukou vzbudila takové jako různorodé reakce. Co jste říkala na to, že to vyvolalo takovou vlnu diskuzí? To je dobře, že to vyvolalo vlnu diskuzí. Třeba se něco pohne někam jinam. Mám hlavně hroznou spoustu, nebo obrovskou spoustu pozitivních reakcí. A ze stran domškoláků stávajících, kteří říkali, že jsou rádi, že se konečně do toho zase nějakým způsobem rejplo a že se to třeba někam posune. Mě by zajímalo, jak to vlastně zvládáte jako v tom praktickém hledisku to oddělit, když je to doma ta výuka, tak tu školu a tu jako osobní sféru. To je právě to, že si každý pod pojmem školáctví představuje to, že se ráno vzbudíte s tím dítětem a máte od určitý doby do určitý doby jako, že takový vzdělávání, jako je ve škole, ale takhle to nefunguje. Oni ty děti se učí vlastně každým dnem, každou situací, když jsou třeba s náma v práci, nebo když jedeme ve vlaku, v tramvaji, cokoliv, co vidí, učí se číst písmena, které jsou na nějakých cedulích a takovýhle věci. A tou praxí vlastně se učí. Takže to není klasické sezení a psaní písanky, nebo čtení ze slabikáře, nebo počítání prostě jablíček a hruštiček. Hodně těch kritických komentářů bylo vlastně kvůli tomu, že potom té vaší dceři bude chybět ten kolektiv. Tak jaký vy nahrazujete tohle? Chodí na nějaké kroužky nebo tak? Takhle moje dcera sama po té, co chodila do školky, vlastně řekla, že si teďka od kolektivu potřebuje dát obrovskou pauzu a že bude radši jenom s náma, a já tohle rozhodnutí respektuju. A kroužek máme kroužek keramický, kde jsou ženy, dejme tomu třeba 60+, a ona se od nich taky učí spoustu různých důležitých informací, třeba generačních, je to velice přínosné. A pak chodí na balet a to jí stačí zatím, bohatě. Má spoustu kamarádů, spoustu sestřenek, bratranců a tak, a to úplně stačí. A jak to vidíte do těch budoucích let s tou výukou? To je právě to, že to trochu nechám na ní, jestli jí to bude jako vyhovovat v tomhle tom způsobu a jestli se budeme posouvat v nějakých, protože domškoláctví funguje tak, že se přeskušuje jednou za půl roku, nebo přeskušuje, je to spíš taková jako informace, jestli umí to dítě nějaký základy, který by zrovna v této vývojové fázi mělo umět. Pokud to tak půjde a bude to fungovat, tak nechám čistě na jejím rozhodnutí, jestli v tom bude chtít pokračovat nebo ne. A když odhlédneme teďka od dětí, tak co čeká vás teďka pracovně? Teďka pracovně zkouším takovou velice, velice krásnou hru od pana Zellera v Palasu, to už jsem říkala asi, že jo, a bude mít premiéru 8. listopadu. A je to taková vtipná situační komedie a moc na to zvu. Do toho hrajeme pokračování příště s Kateřinou Hrachovcovou a Markétou Plánkovou a chystá se tam jedno točení, ale to ještě nemůžu úplně prozradit. Je toho teďka celkem docela dost, takže takhle no. A pak ještě teda musím nějakým způsobem řešit situaci kolem našeho dětského koutku světa v Ostravě, kde se to teďka tak turbulentně vyvíjí. No, vy jste právě v minulosti měla s tím problémy, tak je to aspoň jako na dobré cestě s tím koutkem? No, bylo to na dobré cestě, protože klientela i zákazníci a vlastně všichni obyvatelé Moravské Ostravy projevili obrovský zájem o tuhle službu. Nicméně
Nicméně město tomu úplně nakloněno nebylo a vlastně i díky městu se to celý tak jako zvrátilo vlastně. Ale já k tomu ještě nechci úplně říkat víc. Já vydám nějakou oficiální zprávu.